Lanškrounské městské muzeum ve spolupráci s letohrádkem Mitrovských Brno připravilo na dobu adventu a Vánoc výstavu Pohádkové Vánoce. Program vernisáže, která proběhla v sobotu 25. listopadu, obohatil vánočními písněmi Lanškrounský smíšený sbor vedený Vladimírou Jetmarovou za doprovodu Simony Oláhové. Je to nemožné, ale už zase nastává doba adventu, vánočních svátků, doba radostná, i měla by to být doba pokojná. A je to vlastně doba, která je opředená jednak písněmi, koledami, také obyčeji, pověrami, no a také zkazkami neboli pohádkami. Na výstavě jsou k vidění kostýmy, rekvizity a kulisy ze 13 známých českých pohádek z tvorby československé a následně české televize. Nejstarší kostýmy pocházejí z 60. let 20. století z pohádky Zlatovláska. Nejnovější jsou několik roků staré z pohádky Kouzla králů. V čele galerie zaujme panorama a kostýmy z krkonošských pohádek. Součástí výstavy jsou také vánoční stromky a betlémy ze sbírek muzea z různých materiálů a období. U vchodu můžeme obdivovat hřebečský betlém Jarmily Haldové s novými figurkami a slaměný betlém Aleny Čepové. Nechybí ani keramický betlém Aleny Mozrové, řemeslnický Blanky Kampové a další. Vše doplňují vánoční zvykoslovné předměty, které pro výstavu připravila Soňa Uhlířová. Tak ono to není jen tak jednoduché, protože už dneska nestačí vystavovat betlémy, takže my to kombinujeme, takže víte, že jsme měli třeba v loni secesi, nebo předtím jsme měli Vánoce ve světě. Teď představujeme pohádky, takže já spíše jezdím po vlastech českých a moravských a i slezských tedy, abych někoho neurazila a inspiruji se. Měli jsme třeba i zvykosloví, což je taky velice výborná věc právě v tomto adventním čase. Takže to střídáme. Lanškrounský betlém osobností Bedřicha Šilara se i letos opět rozrostl o další figury. Jednou z nich je první purkmistr Josef Onzorg, další dvě byly vytvořeny podle dosud žijících osobností. První je pan Jan Špičák, který je zde vypodobněn jako skaut. Druhou osobností je válečný veterán Josef Švarc. To, že jsem dostal moji podobíznu, tak mě tak překvapilo, že jsem málem se položil. Nejvíce mě líbí Krakonošovy pohádky s Trautenbergem a pak se mně moc líbí tradiční výzdoba paní Uhlířové, ty perničky jsou teda kouzelný. Mně se nejvíc líbily diamanty, Krakonoš a Sojka a Srnka a Kuna. Byl jsem i tamto městečko dřevěné a ty betlémy. Se líbí tento panáček, protože nese betlém. Mně se nejvíc líbila Popelka a Plaváček. Nejvíc se mi líbilo Kouzlo králů. Výstava Pohádkové Vánoce bude končit 7. ledna 2018, tak si ji nenechte ujít.